posraná hra, vole, na piču to je. Je v tom prase to křoví? Jo. Nebo nevím, jako byl tam předtím. Ty si kámo zavolil. Je v tom prase ti křoví? Ne. Jo. Je to prase v tom křoví, brácho. To jsem neřekl. Tak ty jsi třeba nejdál hluchej, vole. Jsi ti to lagu. Je v tom prase to křoví? Tím, že mám chatban, že mi dávají ušitý týmy, nebo jako co? Já to nechápu. Ty kolik ti oni to nehalte? Pokoj traban, prostě. Až tě chytím, tak tě sním. Jak se sním? On tě došene jednoho krásného dne, ne, nebo ne? Víš co, havárka. Taky bych řekl, že má roztroušený hračky po pokoji, ale... Píčo, co to je za fucking CV? To píči. Já už chápu, proč lidi dělají ty drunks... Drunk streamy, vole. To je taková zábava hrát ty tanky, vole. Myslíš se jistý? No. Čum, hele. Ruský puška. Stěž. Kámo. Znám ti z léta, ještě napiš. Ne, to ne, to už by bylo moc to. Tak ona by si třeba spojila... Yeah! Tak přesně od toho jsou ty pětinásobky, aby ti to pomohlo přeexpit tanky, který jsou ken... Yeah. Haha, say no to racism in Czech Republic. Ježiš, to je mi. A druhej. Oni přidali do vodka nový prémiový tank? Men, jaký? Hm. Jo, Mausbrecher. Toho Mauerbrechera. Jo. Jsem to posílal dneska celý den do skupiny. Vypadá si nějak takhle. Kovala. Hvězda, mě cinkla. Story, bráš. Vofle. Vofle. Stop, prase vystřelený. Kámo, oni mají úplně map control jak svině. Já pojedu úplně dozadu. Já to tady hraju jako na pána, vole, mezi něma. Hele, E3. Hej, treknu. To byl Hax? Kámo, on se opravdu úplně instantně, ale úplně. To má namodovan týpek. Hm. Co 40 sekund se debil? Ne, není. To je Varo, vole. Teď se musím utočit. Co zvládneš? Pojď! Ne, ne, jo. Hype. Ne. Ještě nabím 8. Když počkej, ta šedá dvojka je mega blbá. Lol, počkej. Okay. Nice, Mace? Lol, lol, pojď. Jo. Já mi prostě našel osmička. A DBčko, tak jo, pojď. Jo, aha. Jak si mě zabijte, prosím, vole, mrdám na tu hru.